Ahoj, Partu. Já jsem Segi a dnes další dílka k vašich kariér. Tato se série, jak jsem řekl na začátku, nebo na konci minulého dílu, podíváme se, jak dopadlo eurom, V tom, vidíte, Portugalsko dokázalo zvítězit nad Itálií. Tady jsme prohráli jedna 1, 1 Já jsem se ještě chtěl podívat. Zda tady uvidím ten průběh, ano. Takže 0-0 po základní hrací době. Poté oba dva týmy se prosadili v základní sestavě. Teď mě tak napadá, že vy nevidíte že vy nevidíte a, sestavu a rozestavení. Takže prakticky to, co jsme už viděli většinou z vás v té reprezentaci hraje. Zajímavé, že vysunutý útočník byl v tomto chvíli hrubý, jenž byl pak střídan za suchopára, jenž byl označen hráčem tkání. Tady to možná trenér prokoučoval. No a podíváme se na rozstřel. Netrefil se náš božský smrký, ono tak to je pech, vážení dámy a pánové. Samozřejmě v tom zápase jsme byli mírně horší. Jak vidíte, jinak ZG, takže byl docela štěstí a napadlo mě se ještě podívat, jestli hrál. Pan Tadíč, nikde ho nevidím v základní sestavě a dokonce ani ho nevidím na lavičce. Přece jenom je tu jenom devět hráčů, možná byl v té době zraněný, to tady nebudeme řešit. A my se nemůžeme vrhnout klasicky na vaše kariéry. Jak je dobrým zvykem, začínáme u Karla Holla, brankářem, jenž se tak trošku zazděl v Manchesteru City a vypadá to, že nový domov si našel v Realu San Sebastián, kde ho, který ho vykoupil po té, co chytal jednu sezon v Atletiku Madrid a, a, a Mám já vysimulovány dvě sezóny, mám vysimulovány dvě sezóny, já jsem si jen tak nějak nemohl vzpomenout, kde jsme skončili. Takže jednička v San Sebastiánu, na severu Španělska v Baskicku. rozhodně relativně dobré výkony bych řekl, no ta druhá sezóna byla asi trošku horší, ale spíš bych to viděl na obranu. Páté místo San Sebastiánu, minule jsme viděli, že se jim docela dařilo, že byli dost vysoko, takže v tom pokračují Atletico Madrid, z kterého si odešel na osmém místě, tak asi si zvolil lepší přístup. A ještě mě tak napadlo, že jsem se chtěl podívat, jasně si ty na tobě něco málo vydělalo, i když tady ten plat nebyl zanedbatelný, takže s tím platem bych to tak viděl, že ten čistý zisk nebude tak čistý a krásný, jak by se mohl zdát, že to je uh, rozdíl 14 milionů, necelých 14 milionů. No, no uvidíme, kam ti to zavede dál. A nebo zase staneš legendou San Sebastiano. A máme tady Fabe C, tam se snažím hrvat to K na konci. E, to mě překvapilo. Hele, máme prvního hráče, kterého jsem slyšel, že má někde dvacítku. Mají Fabe C, nebo jeho spíš hráč, L, Fabe Chali. Dovednosti ve vzduchu 20? Ok, nečekal jsem, že bys ještě v 27 se mohl zlepšit. Smlouvu máš ještě na 4 roky, Reprezentační jednička bych tak typil, milníky jsem nechtěl. A co se ti stalo a nestalo? Um, ty ses jako neprosadil um, v Řecku, v Olympiakosu, tak tě poslali na hostování, pak ti prohráli do L a Ahli, ten na tebe vydělal skoro desetinásovek, zachytal si pár zápasů za Real Madrid a poté si odešel do ní dělat jedničku. Eh, no, občas věci nechápu. Moc často se mi to nestává, no, ale tady to nechápu jako dvakrát. <laughs> ale jako samozřejmě chápu, že myslím um, si, myslí, že každý by asi z Al Ahli nabídku Real Madrid asi neodmítl. NIS bylo na čtvrtém místě, takže si zachytáš, to jsem nechtěl, takže si zachytáš uh, ligu mistrů, moment, jsem si tím úplně jistý, tak, už jsem to tady proklikal, ano, je to tak, a rozdělila se ta dvojčka Olympiakosu, ne Olympiakosu, olympiku. takže příští rok dost pravděpodobně Liga mistrů a docela dost drtivým finishem. No, tak tohle to se vyvinulo z brankáře, který se neměl kde prosadit. <laughs> Prakticky jsem jako čekal, že se budeš potulovat někde, já nevím, že skončíš někde v Indonésii nebo v Soudské Arábii, tak nakonec přes Real Madrid Donis na jedničku do, do Francie. No? Tak to je hodně zajímavý zvrat. Peťa Amišný, smolař, tohle z toho, uh, ten se série, trošičku se rehabilitoval v Mondorfu, 237 utkání, 322 obdržených branek, už se bohužel nezlepšuješ. Prakticky z toho Lucemburska tě není kam přesunout, bohužel ta kvalita je tak spíš na regionální čtvrtou ligu v Německu, a to spíš jako dvojka, než jednička, takže už je tam rozhodně nechám. Uvidíme, co se s toho bude dít. Uh, máme moment, kde to je. Já to vždycky zapomenu. Uh, po odchodu na odpočinný zachovat historii. Uvidíme. Můžete mi napsat, kdo si myslíte, že jako první a kdo jako poslední ukončí kariéru a v kolikatí letech to bude. A samozřejmě, kdo jako první odejde někam za má do Soudské Arábie. <laughs> na staré kolena přece jenom vaše kariéry už se dostávají do té fáze, kdy se to posouvá a když, kdy už se zlepšovat nebudete a spíš výkonnostně půjdete dolů. Takže si myslím, že v dalším díle, když už vám bude 30, by už mohly být další taková ta zajímavá část kariéry, kdy budete odcházet za a uvidíme, kdo se v tomto zorientuje nejlíp. Ale kdo rozhodně má dobré prachy, to je jak Dritič, důležitý hráč, dle aktuálního hracího času. 836 tisíc euro na platech, prakticky už tady není na co koukat. Vidím tu nějaké sedmnáctky, pár jich tam je, ale v těch zrovna technických tam není nikde. <laughs> OK, hold, stalo se. A samozřejmě v Lestru hraješ asi co se dá stále přes 30 utkání za sezónu, po konce v té předminulé 7,01. To je hodně dobré průměrné hodnocení. A uvidíme, uvidíme asi na nějaký další přestup v 28 letech. To nevypadá smlouvu ještě na docela dost dlouho, takže to vypadá, že tam budeš přes třicítku, pak je otázka, kam se vydáš, no, zatím taková nejústálnější kariéra, si myslím, v podobě kajaka, pouze tři kluby, dalo by se říct jenom dva, protože lífering je samozřejmě farma Salzburku a trošku nudné. <laughs> a jo, trošku jsem to pozměnil, trošku jsem to pozměnil, jako jsem se nedíval na tahák, ale koukal jsem na to, jak to tam mám dáno, takže teď samozřejmě Jan Kálecký, jen začínal v pohřebišti, Přesunul se do Astonvilly za velký ranec. Tady jako Verona udělala podle mě kšeft století. A jak jsme se jako posmívali v minulém díle a počítali jsme různé věci, tak to byl asi největší fail. Aby si tým koupil hráče za 23,5 milionů euro, vítálo ho konečně z Itálie, kde mu to jako v té Veroně jakž tak šlo. <laughs> prakticky si zahrál úplně všechno, tak si jako nekopneš, pak ti koupí, pak si ti půjčí AS zříme na celou sezónu a tam dáš jako 3 plus <laughs> Takže to by asi bude souzená ta série A, jsi na hostování a je tam volitelný budoucí poplatek 21 milionů euro. No, to uvidím. A <laughs> minimálně by na tebe Aston Villa nevydělala s takovou. A máme tady Tencio, Riu, Ičio, takzvaně jenže žádán klub, jako je Wolverhampton a Atletico Madrid. A smlouvu máš do konce příští sezony s vysokým platem. A ty jsi byl dokonce na hostování v Atletico Madrid, takže tady je změna. Odehrál jsi tam. No, 22 utkání z, v základní sestavě 13 lavičky, 2 plus 1, což na obránce není vůbec špatné, asi po čtyřech letech, kdy si nedal ani bodík, o bo tak se ti konečně zadařilo, pak se vrátil do Ostonville, kde to bylo drtivá čas z lavičky, což u tebe nebyl zvykem. A teda bohužel i to hodnocení je docela dost nízké, ale já se nedívím, když tě jako z ofenzivního záložníka přeučili jako na levého obránce, protože já nevím, Aston Villa asi neměli leváky, nebo já nevím proč. S těmi atributami rozhodně bych nikdy nikoho nepředstavoval no, na levého obránce. Hold, stalo se. Ještě ke všemu nejsi ani křídelní, jsi jenom krajní. No, to je, to je zazděné, protože Škoda, on no, se kariéry rozhodně bylo našlapnuto víc. Škoda, že ti přiučili. budíme zda se přesuneš do Atletika Madrid nebo do Wolverhamptonu. Aston Villa začíná být taky takový menší zabíjak kariér, co to tak koukám, ale pokud tě Aston Villa prodá, tak by na tobě měla vydělat. Čekal jsem, že se ještě někam z Aston Villa posuneš, někam víš. A teď je na to poslední příležitost. Tak dělám si v tom krásný bordel, když nejdu podle taháku, asi tam podle toho, jak tam byly ty podle pozic. v tom tu chvíli Cedo Gottwald, hráč jenž se asi tomu, tomu nejvíc sněje a asi se bude smát ještě dá, protože to se kupí to. se kupí to, jenž si jako v prvních částech za Arzená jako ne nekoplo tak si v druhé jeho pořádné sezóně, a když si ani ve Slovácku nekopl, tak ho dali možnost čuchnout do 17 zápasů v základní sestavě. Z toho pak dalších sedm lavičky. Musíme se podívat, jak se dařil Arzenálu. A poté si ho zapůjčen do Eaxu, kde si odehrál teda téměř vše, co šlo. Asi tam byly nějaké Nějaké karty, že z neudehrávali další dvě, dvě utkání, takže podíváme se na Primera Division, nevím, jo já to furt nemám Premier League zkrátka um, V tomhle chvíli Arsenal vyhrál titul Ale kde byl předchozí předchozí sezóně? Na pátém místě <laughs> Asi všichni tušíme proč Ne, aha Rozhodně i v tom někdo víně Roman Palam. Další to stoper, Slovák, jenž jsem to asi moc nevyvedla ta kariéra. No, i když 20 zápasů reprezentace, kolik Slováků to on to může říct a myslím si, že stoupají, jestli si dobře pamatuju. Uh, smlouvu ještě na tři sezóny na 76 000 euro, proč ne? A jste z té kariéry, která taktéž vypadala na začátku velice zajímavě, spoustu zápasů v Petrželce, potom tam Marse, spoustu hostovaček, poté nevydařený přestup do Sampdorie, kde ti nedali kopnout, tak se přesunul do Empody, kde hraje taky sérii A, v první sezóně 19 utkání, z toho rovnou 14 ze střídačky, hodnocení celých 60, trošku se divím, že si tě Empoli v tom podržela a koupila tě. No a když už tě koupila, tak si řeklo, že je potřeba tě začít stavět a zvyšovat ti asi hodnotu, nebo netuším, nebo tam hol neměli lepší náhradu. A tím pádem si za Empoli si zahrál největší část, nejvyšší počet zápasů ve tvé dosavadní kariéře v jednom klubu a dokonce i v jednom uh, schválně, moment, v jednom klubu, ne, tam se se odehrá 59 utkání. Ještě o pár víc. a uh, 11 klubů. <laughs> to je neuvěřitelné, když jako samozřejmě je tam cestování mezi OM2 a OM dvakrát, takže to by se dalo jako zhrnout jako devět klubů. protože ono toto je značeno dvakrát, dokonce i Marcel to je dvakrát, takže ve skutečnosti to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9, jasně, minus 2, tak to je správně. A jo, já jsem si chtěl podívat na to, jak se Empoli dařilo, 13. místo se A. to není tak daleko od Sampdory. Pouho pouhých 8 bodů, o, docela na pohodu se Embody udrželo, spíš v takovém klidném středu. O mě mírně překvapuje, ale teď už se pojďme podívat na pana Velikého. Pan Aleksandrovič Veliký, uh, co by se to dalo říct? Už si nepamatuju, když jsem to nahrával v sobotu a dneska je v pondělí velikonoční, už si úplně nepamatuju, jak tady ty atributy byly obrané zákroky 13. Hmm, OK. Zakončení čtyři. Vím, že tady musí být trojka, dokonce si připsal nějaké branky za Manchester United, ve kterém stále pokračuješ v těch stejných výkonech. No, nedivím se, když za tebe zaplatili tak velký randal, že podle mě museli vymést, tak jak Weasleyovi Harry Potterovi, každý kout svého bankovního účtu, v tom případě, ne trezoru. Nepředpokládám, že mají peníze v trezoru. V bance v trezoru. No, a, a, a. Ně někdy být musí. <laughs> Takže zatím si tady hraješ na nového hry Homek Vajram. Párkrát hráčem tkání za sezónu. Trošičku horší byla ta tvoje druhá sezóna, nebo druhá, ta, ta druhá sezóna. 6,81, pát ze sedmi. otázka, zda už mírně nespomalaš, ne, 27 let teď nemůžeš zpomalovat. No a uvidíme. Uvidíme, co uvidíme. 99 zápasů v repre, první gol. Nejsem si jistý, jestli byl v... Jestli si měl gol předtím. 2037 dní končí smlouva, takže ve 30 teoreticky by mohl být volným hráčem. Předpokládám, že v United ještě podepší smlouvu a natáhneš to na nějakých těch 200, kde je Aleksandr Veliký, Graslík, jasně. 200 je to víc. 200, bych možná řekl, že 30 zápasů v Premier League za United bys mohl zvládnout. Pak je otázka, kam se přesuneš, nebo jestli budeš mentor pro další mladé hráče v United. A dámy a pánové, Milda se dočkal, přesunul se z Francie, kde mu to jakž takž nešlo, neprosadil se v Olzer, ani v Dijonu, ani v Anger a přestoupil do Žil Vincente, nakonec tam, kde byl v Nahostovačce. Trošku jsem to minule predikoval. Spoustu to zápasů. Je zajímavé, když odečteme těch 20 asistencí a 4 branky, co si udělal v Dalviči, tak je to 4 plus 15. Což je jako docela dost velká bída tak mít takové statistiky jako záložník, jenž by měl tvořit hru. A vypadá to ještě na nějaký ten přestup. Ve Fiji máš 35 zápasů, nevím jestli tam ta repre není nějakým způsobem buknutá, nebo jestli hraje tak málo zápasů. A Sež žádá, oh, spoustu klubů. <laughs> Slávě, Sparta na předních místech. Bylo by zajímavé, kdyby si jako fanoušek Slávě šel do Sparty. Potom Midosbro znovu Ozer. <laughs> to by bylo hodně pikantní, kdyby se tam vrátil. Ženová, Legia, Chetafe, Estoril. No, to bude zajímavé. Schválně se podíváme. Fiji je furt tak, jako bylo kolem 160. místa, přibližně. A když jsou tady stále dva hráči Pelej a La Quarita Bois, kteří jsou v Evropě, tak hold tři hráči nestačí na to, aby se Fiji někam posouvalo, což jsem ani nečekal. Čekal jsem, že se jako z těch 180. místa nebo kde bylo, mohlo někdy trošičku dostat. No a tam se kariéra, tam může být ještě velice zajímavý zvrat, protože tohle bude ještě zajímavé přestupy. <laughs> Dalším hráčem je samozřejmě Luka Tadíč alias Von Trips. Vidím, vidím, i u Mildy jsem viděl nějakou devatenáctku, tady vidím znovu devatenáctku. Dvacítku jsme zatím viděli jenom jednou. Mm, jinak v těch atributech asi není co říct. Používat narážečky, diktovat tempo, to moc dohromady nejde. A máme tady k nové přestupovou nejvyšší částku celkovou. Teď jsem to asi řekl jako debil. Takže řeknu to ještě jednou. Nejvyšší celkovou přestupovou částku. Celkovou, ne jednu. 233 milionů euro zaplaceného za jednoho jediného hráče. V průběhu jeho kariéry je teda fakt, že nejvíc, kdo na to je nejvíc vydělal teoreticky, tady je 30, tady nic, 14, Monaku na tobě nejvíc vydělalo, otázka taky samozřejmě, jaké tam byly platy, já už si to nepamatuju, takže si v Monaku si zahrál jednu sezonu, 5 plus 5, to je hodně dobré. A poté v Manchesteru City 0-5, kdy většinu zápasu si zahrál v základní sestavě. 59 asistencí, 14 banek, 401 utkání. Tady bych řekl, že to nebude rekord pouze v, v čase, ale v zápasech. 401, myslím si, že to by se nikdo ani neblíží, že by měl někdo 350. Myslím, že nejvíc tam zatím bylo 300 a rozhodně i to hodnocení je docela dost dobré. Mít v průměru v, v kariéře sedm bez jedné setiny je taky hodně solidní. A to řekněme, že ti to hodně kazel i v Srbsku, kdy jsi hrál v 16 letech. Kdy přesto, že měl jedna plus sedm, tak 6,79. Poté ani v Barny se ti nedařilo a druhá sezóna v Napoli taky nic moc. Mm, no, no, takže v Manchester City zaparkoval fanoušek koho? Unionu Berlín a Modeny. OK, OK. Oblíbený personál ten se tak nějak trochu rozšířil. <laughs> a ty jazyky, jako. ale <laughs> ty za gol dokonce za Itálii. OK, OK, to je zajímavé. Jako italština, srbština, angličtina, francouzština, němčina, Uh, jestli ti něco ta kariéra dává, tak jazykovou vybavenost. Neuvěřitelnou. Marek Novotka alias Green, fury hráč, jenž se ze začátku velice pochvaloval svou kariéru a asi se bude možná trošku mlatit do hlavy. <laughs> a možná bude se mlatit do hlavy i, mm, i co se týče své agentky ne, neschvalují bytí na koho, kohokoliv, takže nějak zrozumím, já nevím. Dneska je velikonoční pondělí tak pomáskou třeba, jako jo. E, po té, co se zvrátil z Ukrajiny, kde si teda nezahrál, tak si zahrál 15 utkání za Wolfsburg, všechny z lavičky, to je myslím tvůj úděl, jakože ty, ty jsi jako drtinu většinu zápasu tady zahrál jako z lavičky, takže to je lavičko men, to je prostě tvoje nová předdívka. a stála. Jediné, kdy si hrál stále, byl samozřejmě Žilina a Holstein Kiel. No a poté po půl sezóně tě vykoupil Ajax Amsterdam za 10,75 milionů. Což Wolfsburg udělal asi dobrý obchod. <laughs> Nevím, zda je Ajax, protože tam tam si zase hrál z lavičky. V druhé, v druhé, sezóně, v první půlce, se, a byla to půlka leva nebo prava, <laughs> podíval na hřiště jenom dvakrát z lavičky a poté si tě půjčila z která ti dala sedm příležitostí v základní sestavě, což je podle mě za posledních, a nevím, m, nevím, někdy odsuť, bych tak řekl, že to bylo nejvíc. Nevím, jestli jsi to vůbec udýchával když jsi zvyklý hrát z lavičky 10-15 minut. A 7 z lavičky, 22 branky, 7. Um, detail smlouvy. Je tam volitelný budoucí poplatek za 5,5 milionů euro. Bylo, bylo by zvláštní, kdyby Sevilla jen skončila 12. OK. By nevyužila tuhle tu co nechtěl, relativně nízkou přestupovou částku a že by se spodíval na stálo do Španělska. Žáda nejsi. E, mají na to ještě 15 dnů využidy. A nebo jestli se vrátíš do Ajaxu, no. E, myslím si, že by si měl trošku e, ty své očka, které máš asi jako takhle velké, trošku zmenšit, mít trošku realistický pohled na svět a přistoupit sakra někde, kde budeš hrát, protože to je šílené. A máme tady druhou nejdudnější kariéru Lionela Maradony, jenž je Johnny P, který prakticky hraje v Manchester City, je to takové většinu zápasů si zahraješ v základní sestavě něco z lavičky to hodnocení si jako neuvěřitelným způsobem ustálil za posledních prakticky za celou dobu, co jsi v Manchester City tak se pohybuješ kromě té první sezóny, kterou bych jako nepočítal jako na adaptaci, tak se pohybuješ buď v desetince nad sedm, což bylo teda jenom jednou, nebo desetinku pod sedm. A někdy jenom setinku pod sedm. <laughs> to je dobrý, to mě baví. <laughs> A jinak tady k ty profily, no smlouvu už máš jenom na rok. Ve španělské repre máš 50 zápasů, 5 gólů, to je zajímavý a je taky zajímavý zda náhodou u ní jako, jako střední obránce. Popis médií obránce střed. <kým> tak moment. Tady se musíme na to podívat ze Protože a tým a tým ne, ne rozvrh a tým v posledním zápase si nehrál. Tady hrál Luka Tadíč. OK, OK, Lionel Maradona, hej, fakt oni ti na stoperovi. Oni se zbláznili, ne? Ha, ah, Lionel Maradona hraje stopera. OK, můžu ho přesunout mezi obránce. Máme dalšího stopera. <laughs> uh, taky už je asi jasné, proč jste vypadli v mistrů tak moc brzo, že jo? <laughs> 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 <laughs)> Protože Lionel Maradona přece. <laughs> to mě pobavilo. Poslední záložník, Pepa z Zdepa, alias Honzík. Jenž, Jenž straší na skoro tím, že dám nějaký díl 18+, plus. <laughs> protože mu ještě nebylo 18. No, dobře, budeme tě strašit dál, to mě baví, ale tak jako, chyně, na Třetí sezóna v Bayernu se ti jako nevyplati, ne, nevyplatila, nepovedla, 14. utkání, podíváme se, z data nebylo zranění, že tak málo při takovém hodnocení, a v té druhé si odehrál prakticky všechno co šlo, 11 asistencí za sezónu, to by mohlo být ještě zajímavý, 16 ve všech soutěžích, tak to je brutální, na to se pak ještě podíváme, už jich máš 33, tam bylo 59, měl někdo, ne, kdo to byl, Luka Líč, jestli se nemýlím. tak na tom mrknem pak. A já jsem se chtěl podívat na tvé zranění, zda jsi tam neměl čtyři měsíce natržená achilovka. A jinak už máš docela jako dost toho od, já nevím, zlomené zápěstí, tuhle stehní sval, pohmožděné koleno dvakrát, vymknutý kotník, z tuhle lítko, z paty, všechno napadnou většinou. Ale pak tady bylo natržena achilovka, 32, jasně je. Takže to se ti stalo ještě na začátku sezóny. To je docela pech. A ještě v té samé sezóně si vymknul kotník a pohmožděné kotníkové vazy. Tak ty si tu smůlu v té jedné sezóně toho vybral hodně. Tak to je zajímavý. Takže to byla kariéra Pepa Depa, který měl docela dost velkou smůlu na zranění ve své třetí sezóně v Bayernu, ale i tak 99 utkání už. A ten celý příběh je velice zajímavý jeho. Přesouváme se ke středním ofenzivním záložníkům a je tady k Pedro Wagner, jenže důležitým hráčem Fulhamu, jenž má ještě smlouvu na tři sezóny na 700 000 euro. Hráč jenž to taktéž docela prorazil dost. Začínal ve Výškově, poté přes zabijáka kariér se dostal do Fulhamu, kde z pozice ofenzivního záložníka, možná útočníka, mrkneme se na to taktéž. Kdy teda ve Fulhamu toho odehráváš hodně a těch gólů a asistencí je taky dost a dost. Na ofenzivního záložníka se tak trošku divím, že tě z Fulhamu stále nikdo nepokusil se vykoupit, i když je teda fakt, že toho průměrného docení má to, kolik dáváš branek a asistencí, je docela dost bídné. Přece jenom 6,81 při 7 brankách a 6,78 při 9 brankách a 5 asistencích. Bych řekl, že jsi hráčem, jenž když nemá gól nebo asistenci, tak má hodnocení 6. Uh, mrkneme si teda, kde tě Fulhem hraje. Uh, uh, ne, já jsem chtěl samozřejmě rozvrh. A uh, hledáme, my hledáme Pedro Wagner dokonce v záloze? To tak vypadá, oh, mám ten zápas. Pedro Wagner hraje, hraje v útoku <laughs> pod tiumanem. <laughs> OK, zajímavá dvojíčka. Schválně mrkneme ještě na zápas třeba tady, když jsi si hrál. Uh, ano, tady si taky hrál. Zrovna vysoké hodnocení. A zrovna tady hraješ ofenzivního záložníka, takže asi s tebou tam trošku čmachrají, dávají tě dopředu, dozadu, asi jak se jim to hodí. A možná i díky tomu tor hodnocení. No, tak to byl teda hráč jménem Pedro Wagner a rovnou se jdeme podívat na jeho spoluhráče z Fulhamu. Což znamená, že to můžeme překliknout takhle, jako jsme ho tam viděli. Takže pokud Human, který vás ve Fulhamu už byl, teď mi to došlo až teď, a je to spíše opět hráč, jenči střídá, po těch několikatí letech, kdy se mu nepodařilo v Hance Rostok prosadit se, poté mu to dost dlouho trvalo v hertě, když se prosadil, tak teď je to lavičkomen ve Fulhemu, ale zatraceně dobrý lavičkomen. Protože mít odehraných 23 utkání, z nich 11 v základní sestavě, 12 lavičky, pardon, a mít 4 plus 2, a v další sezóně mít 6 plus 2, když si odehrál jenom 7 zápasů v základní sestavě a 13 lavičky, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Je otázka, co s tou kariérou. Vy no, jestli někam neskusit jít třeba do čempu, kde by si mohl hrát pravidelně před jenom Fulham. A on se držel docela vysoko. Teď byl na 13. místě, prognoza medie 11. Takže takový střední střední tým ze středu tabulky. A do víno, uvidíme, jestli se něco změní. Žádán, jsi žádán do NIS, OK, tam jsi mohl s někým potkat, kdo už v NIS byl, nebo je, já jsem si to zase nepsal, sakra. No, takže uvidíme, kam pokud zamíří. A máme tady v ozovkách pana Buského, jenž to trochu zazdil, minimálně naše možnosti vyhrát euro. A uh, Smrkino se snaží teda minimálně v lize 24x hráčům utkání. OK. To je hodně velký masakr. Uh, samozřejmě 56 branek, 50 asistencí, jako jedeš velký bomby v tom Interu. Hlavně poslední dvě sezóny, kde se jako rozehrál k neuvěřitelným výkonům. Je zajímavé, že Tady si měl lepší hodnocení, když si dal 4 plus 10, než tady 9 plus 8. To je zajímavý a stále čekám, stále čekám, když někdo nerozbije prasátko. Když někdo nerozbije prasátko a nepokusí si tě z Interu vykoupit. Přece jenom Inter není úplně ten top of the top, jak se říká. Jak, jak se mu dařilo, no, když první místo... Na konci videa se podíváme na to, jak se daří týmu v Champions League. Minimálně v play-off. Jestli někdo z vás ji dokonce zvládl vyhrát, když asi nikdy nepamatuju, kdo, kdy a jak, proč. <laughs> ale to byl božský smrkýňo, který trošičku... Nechci říct, že strá, strádá v Interu, ale možná by to taky chtělo už nějakou tu změnu. Ale teda fakt, že asi jsi tam spokojený, protože si podepsal smlouvu před půl rokem. Takže minimálně celý rok nepůjdeš nikam. A možná dohraješ kariéru v Interu. Proč ne? Um, stala se mi jedna nepříjemnost. Vidíte, že jsem v majorce B týmu, kde dlouhá léta hrál Santiago Moretti alias Roberto Carluš. A bohužel, je to asi hráč, kterého jsem někde myslil v tom, že bych Um, měl ukládat um, jeho kariéru. Vidíte, že mi to nikoho nenalezlo. Moretti Santiago, dobře jsem to napsal. Tudíž po té, co pravděpodobně odešel z Majorky, um, tak si nenašel nové angažmá, po případě našel, ale s tím týmem spadl a ukončil kariéru. A rozhodně není už ten z té uh, série. Takže první hráč, jenž ukončil kariéru, já si to tady napíšu, že hráč Jenč se uh, ukončil kariéru, jen se nedokázal jako jeden z mála prosadit do dospělého fotbalu. Prakticky byl stále v Majorce B, odehrál tam spoustu, spoustu z utkání, v poslední době se i tam docela pravidelně prosazoval, ale tím jeho kariéra končí. Uh, rozhodně, když do tón to z toho video, když skončím nahrávání, tak je to správně, tak si zkontroluju, že u všech hráčů mám uh, dano, že se bude ukládat jejich uh, ta karta hráče, aby se nám už nikdo nestratil v propadlišti dějin. Bohužel, tady se to moc nepovedlo. Jakub odložil, přesouváme se teda už k křídlům. Hráč jenž má taktéž velice bohatou a prstrou kariéru, kariéru, hlavně ve chvíli, kdy nějakým způsobem odešel z Juventusu nebo začal chodit po hostování. Tak se mu dokonce i začalo dařit, bych řekl. Minimálně tím počtem odehraných utkání. My jsme skončili, kdy se ho půjčil se na půl sezóny, ne na celou sezónu, poté odešel do Feynordu za 8,25 milionů euro. Za tom hráče už byl taktéž zaplacen velký balík. 44 milionů. Za hráče jenž se nikdy neprosadil v top 5 ligách. A ani v té e divizí mu to moc nešlo. 25 utkání, 4 plus 1, 7,12 hodnocení. To je jako skvělý ale prostě 9 hráčů, devět hráč, zápasů v základní hrací době, v základní sestavě. Zbytek z lavičky v druhé sezóně v asi půlku už odehrál v základní sestavě 3 plus 2 hodnocení 7,32 tak 7,32 a pak přišla pro Feynman asi baječná nabídka z Rangers za 23 milionů eurů o tom si teda přišel, zahrál si 12 utkání, což je docela málo, dal si jeden gol, byl jsi jedenkrát hráčem utkání, 7,15 hodnocení průměrné, ale tak trošku tomu něco chybí, bych to tak řekl a nazval. A smlouvu máš teda na 4 roky, takže si podepsal nejdelší možnou. Je zajímavý, že jako podhrot máš centry 16, takže asi zasykáváš a centruješ. Fyzička, výskok, všechno docela dobrý, ale je to prostě takový ten lehký nadprůměr a reputaci, tak teď nemá, nemáš nějak vysokou. No a uvidíme, jak se ti bude dařit v Rangers, jestli se tam trošku ustálíš, přece jenom nejdýl jsi byl vlastně v Juventusu, kde se byl čtyři roky, když nebudeme počítat baník a tvoje mládežnické léta v něm. A vlastně si zahrál i v Celtiku, no. Tak je to taková taky hodně střídačkové a to nejen jakože ze střídačky, ale i střídání klubů. A máme tady hlavního nespokojence Daniela Dextra, který si chtěl zahrát na pana mm, pána Haška Mladšího, už se mu nelíbí, že je na střídačce, já se ti nedívím, až uvidíš tu statistiku, tak se možná pokakáš. Spoustu, uh, půstu atributů na 18, zpracování centry 17, 17, 16, 18, 15, 13, výskok 10, to nejsou důležité atributy pro křídlo, agresivita 7, dlouhé hody 8, penalty 9. Co je ovšem zajímavé, ty prostě zase podepisuješ smlouvy, ty jsi podepsal smlouvu v polovině sezóny na další 4 roky za 1,70, 1,7 milionů měsíčně, a, a, ty seš furt že ty dáváš jako skoro, teď už jako kanadský bod na, na zápas. Hodnocení 7,72 a prostě v tom Bayernu nehraješ. Jo, teda hraješ skoro, hraješ všechno na kontinentě, jo, hraješ všechno za reprezentaci. Ale tady prostě, jako, to je fakt jako špatný, co s tebou Bayern předvádí podle mě kdykoliv jinde, kde bys hrál, tak tady jako sázíš podle mě z toho křídla nějakou nesmyslné branky. Je otázka, za tě hrají vůbec na křídle. Můžeme se na to mrknout tak tež. Což ti jako najít. Jen zrovna tady máme Champions League. Vyhrál si. A gol si teda nedal. Gol si teda nedal. Pepa z Depa hrál. DFK pohár, jasně. Ale v Bundeslize poslední dva zápasy Aha, jasně. Takže za celou sezonu Ben prohrál dobře, tři zápasy z toho dva v Bundeslize. OK, proč ne? A my hledáme někde, my hledáme Daniel Dexter tady. Je zápas. Zrovna s Liverpoolem a ne, hrají tě na levém kříle. a teď si myslím jistý, jo, vidíš to tam? Jde to tam vidět? OK. To je stranovní jméno. Ma, Malá manga. To jestli uvidí, jestli, to jestli uvidí tenčí, tak určitě bude rád za to z toho hráče. Je to Japonec? Ne, Portugalec. A jmenuje se Manga. Tak asi někdo, asi jeho otec zradnil Mangu. E, a to byl zajímavý zápas, protože tak se vlastně proti sebe postavil Kvanda a Dexter. A možná se i potkávali na na hřišti. No, tak to je zajímavá kariéra, která je zajímavě zazděná, musím říct. Máme tady Michela Macha, hráč, jenž byl bugnutý a je, um, ale tu kariéru to až tak, jako ovlivnilo to v tom, že nemá dohrané zápasy, ale minimálně je extrémním způsobem žádán Fulham, Leicester, Stoke, AC Milan, AS Řím, Neapol, výjara na to, že kdybych tady nezasáhl, tak v té Spartě je zaseknutý navždycky, jsme viděli přestup do šálky, kde si zahrál relativně. Všem v další sezóně se rozhodl zachrastit měžcem Sunderland, který ti dal to, co, co jsi si potřeboval. To znamená periodální herní vytížení, už jste to nevěděli. <laughs> A jako rozstřílel se tam jako hodně zajímavě. Nedivím se, že se žádán půlku Evropy, 12 branek, 7 asistencí, 5 x hráčem utkání, o sezónu později 15 branek, 8 asistencí, 13 krát hráč utkání, 7,32, nevím co mám furt s trojkou, hodnocení průměrné, to je dost velký rozjezd, to co jsem rozhodně nečekal po té, co si prakticky dvě sezóny nehrál, tady a tady. Takže jsem byl zaseknutý v 18. Jako zaplaceno za tebe tež bylo hodně solidně a podle mě v téhle chvíli Na to by Sunderland rozhodně něco viděla. Zajímá mě zda Sunderland postoupil Byli třetí což znamená playoff A to playoff oni nezládli. Tak to je Pech Starbig inč, <laughs> to nezvládl ve finále Tým Já to možná Ono to je možná jako super pro ten uh, pro tu ligu a prosledovanost, sledovanou a nevím proč což, že se hraješ to playoff Mě to přijde jako trošku nefér, protože třeba takové barny, které ztratilo jako totálně formu v posledních pár zápasech kdyby tady něco uhralo víc tak by mohli být na třetím místě a teoreticky by mohli postoupit z třetího místa takhle tam měl postoupit Sunderland Což se nepovedlo, byly tam týmy jako je Brentford a Cardiff jdou nahoru, což znamená, že někdo z těch silných, nebo ze silných, z týmů, co jsou v Premier League, spadli. Vidím tady Brighton moment. Podíváme se do League One, jestli tam náhodou není někdo, kdo byl v Premier League. Wigan, Charlton, Sheffield, Wentel, ale Wednesday Sheffield. Protože nám přijde Birmingham. je... Oh, Birmingham je hodně dole. Počkej, mrknu, kdo je v premiéry, protože mi přijde, kdyby tam někdo... Jakože z těch Petersboro, Norwich, Watford, Leeds, Bournemouth, Fulham, Everton, Aston Villa. Ne, tak asi to nikdo nechybí z těch velkých a důležitých týmů. A pravidelných, ještě mě tak napadá, kde jo, je, jo, tady, OK. OK, OK, beru to zpět. Takže to byl Michal Mach a jdeme se podívat na Šimona Vytázka. Šimon Vytázek, hráč Čech, jenž začínal někde jinde a člověk taktéž, co má velké nohy a velkou hlavu, tak se docela dost velkou obklikou přes, přes 10 klubů, přes 9 klubů dostal zpátky do České republiky, kde vlastně nikdy nebyl. Jasně, ty atributy, to prostě není nic světoborného. A té, co si přišel zdarma do Udyne, kde se ti teda moc jako nevedlo. Uh, no, nevedlo no, nevedlo, přesně tak. Asi si tam pěkně přivydělal, ale poté se ti slávě rozhodla vykoupit, kde sakra ty ani v té Slavii nehraješ. Prakticky, když kdy jsi hrál nejlíp a kde jsi nazbíral všechny góly, dalo by si říct, tak je prostě v, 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 League One v Milvolu. Tam si taky jako pochytal ve v čempu a v Milvolu si pochytal snad všechny zápasy, co si odehrál. No skoro všechny, dobře. Pak jsi ještě v Braze hrál dobře. od té doby je to strmý pán dolů. Uvidíme, co s tebou zamýšlí Slávě. Zda nějakým způsobem tě dokáže nakopnout, nebo jestli budeš dalším hráčem se v, no, řekněme v nejlepších letech, v 27 let, vrací do České republiky dohrat nějakým způsobem kariéru. Za, za ten plat, jako to není špatné. Zbíhat na střed z levého kříla jediný herní návyk se zakončením 11. No, no, škoda. Ten Fulham asi nebyla dobrá volba na začátek, přeci jenom dost dlouho trvalo, než se vůbec někam pohnul vůbec směrem někam na hostování. To už bylo docela pozdě. Takže uvidíme, jestli se někam posuneš, jestli ve stáví dohraješ tu kariéru, nebo jestli ten pád z, těch výšin, kde ta výšina asi byla braga ve, no, před třemi lety, ve 24 letech, jestli to náhodou nebude to nejlepší, co si zvládl udělat ve své kariéře. A jdeme na útočníky a já jsem se rozhodl tentokrát vás převrátit, takže ten, kdo končil vždycky, tak bude teď na začátku. Hmm, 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 Bude to zajímavý. A Pavla Kašobu jsem si vybral, protože má taktéž velké nohy a velkou hlavu. Myslím, že 91 kg. <laughs> Srypají nosy. Hráč uh, jenž byl taktéž na chvíli zaseknutý a bugnutý. A uh, jako zvládl velký veletoč, co se týče jeho kariéry, po té, co jsme tady viděli, ty nesmyslné počty branek, co si zvládl v Charleloy stále mi nikdo nenapsal, nenapsal, jak se to správně čte, no, už se budu číst prostě po svém. Máte smůlu. Kde jsem vlastně říkal, že by mohl někam přistoupit a mohl být jako Dino koler A to se nakonec i událo, po v létě si tě vykoupil Anderlecht, ale tam to jako nějak moc nezlat. Tam si odehrál čtyři utkání pouze, většinu z lavičky, a poté prakticky jako si v létě měl asi začít hrát, protože si měl v létě dva starty no a poté se prasátko rozbilo v Olympiakosu teda, kde se jako rozhodli do toho pořádně bouchnout a asi si z ním vyplatil 35 utkání 22 branek. Je teda fakt, že ta řecká liga je dá by se říct o dvou klubech. A můžeme mrknout, jak se i Olympiakosu dařilo v, v pohárech a to tak, že v finále poháru s Arisem prohrát. Že v základní, teda v základní skupiny, nebo v základní lize, nebo jak to sakra pojmenovat, jste se jako absolutně nechytli, tak Bodo Glint. On zrovna se tam dal gol, on to je překvapivé. Ale jinak všechno prohry prakticky. On taky se nedivím. Paris Saint-Germain, Villarreal, Slavie, <laughs> Dortmund. Bodoglind, to byly jediné body, jediné body, no. Řekl bych, že Barcelona, Dortmund, no, ta Slávě. Tam, kdyby se možná něco uhrálo, tak by se možná šlo do Jara. Víte co, mrtvím i na Slávii, když jsme u toho Jenš. Dokázal porazit i Dortmund? Vyjaral remíza prohra s Manchesterem, s Juventusem. Výhra nad Olympiakusem, prohra se Sportingem, reuníza s Celticem. A ono to nestačilo na postup? Ono... Moment, to mě zajímá. Tady jsem se někde trošku zasek. Termíny a výsledky jsem nechtěl. Já jsem chtěl, já jsem chtěl fáze minulou sezónu. League phase. ono fakt ty dvě výhry a dvě remízy nestačily na postup do 24 nejlepších. A to je zajímavý. Řekl bych, že to je taková ta hrana, kdy se může a nemůže, nemusí postoupit. Zajímavé týmy, no. Řekl jsem, že se podíváme na to, jak se daří týmy v ze mistrů. Tady to vidíte, jo, pak se na to ještě podíváme jedno pořádně, ale spíš na to playoff. Hance Milane až tady. Dobrá, takže jdeme na dalšího hráče. Evžen Bartovič Hráčenč říkal, že si zajde, dojde pro zlatý míč. To uvidíme, už víme, že pokračoval dvě půl. Kde prožil, no nechci říct nejhorší sezónu, a druhou nejhorší sezónu, kdy dostal asi nějakého pořádného vyzývatele, když i předtím to bylo takové, že si hrál jednu půlku a druhou půlku si seděl na lavičce. I v té poslední sezóně to tak bylo 16 základů, 16 lavičky. To místo té jedničky, kdy se dal tady 17 branek, si ztratil. Asi to bylo, bylo pro Liverpool málo, ale i tak, jako už jsi prakticky legendou. 115 ligových branek v 323 zápasech. To se jen tak nikomu nedaří. Údajně jsi ofenzivní záložník. No pokud jsi ofenzivní záložník a jsi takhle produktivní, tak se divím, že tě Hra, no dobře, podíváme se, kde hraješ. Uh, Li Sakryš, klikl jsem někde jinde. A tým. Rozvrh A team Poslední zápas si střídal, tady si hrál v základu proti slepicím. A ne, útočník. Útočník, počkej, tady. Bartovič. Bartovič je tady, taky. A já jsem dělal na špatnou stranu. Ne. Bartovič. Jo, ty jsi šel střídat místo koho? Mm, to tu nejde vidět. Shit, dobře. Vezbrovič. Ne, jo, tak jsi taky. Počkej, kdy jsi dal gol. Proti Arsenalu. 88 minutě. Jsi střídal, ne? Bez tak. Uh, OK, a tady si šel místo Typla, se Typla. Proti Manchesteru City si, si zase z lavičky dával gol. Aston Villa. Tak bys měl hrát v základní sestavě. Ne. Ne, jo, hrál na pravo si hrál, jasně. Takže ty hráš buď na pravo nebo v útoku. To je zajímavý. To je zajímavý, tak se zrovna hrál s Kvandou. Nechápu, jak můžeš mít 7,4 Kvanda 7 a prohrát 3 0. To mi jako v nesedí. No nic, tak jdem se mrknout na Pavla Kubíčka. Pavel Kubíček, hráč, jenže má hlavičky 16, zakončení 16, výšku 90, výskok 16, takže jsi jako při rozích, řekl že polovinu bránek to zdal, zdal při rohu. Uh. Driblovat s míčem po pravé straně, hrát jednoduché krátké přihrávky, neprovadit přihrávky do běhu. Hrát raději při zemi. Zajímavé herní návyky. Trošičku, co vidím za problém, jako vyrovnanost 16 tak je taky super, ale ta agresivita. U útočníků ta agresivita je svým způsobem důležitá mít alespoň třeba 10 nebo 9. Je to takový atribut, který se jakoby hodí, když si ho přečtete, tak vlastně nečisté hře, prostě u těch útočníků je to potřeba. Takže poté, co si přestoupil do Crystal Palace a ve své druhé sezóně, kde se v Bonemoufu nedařilo prosadit se do Premier League, dalo by se říct, no, prosadit. startil si tam to místo, tak si v Crystal Palace trošku ustřelil. Ve 46 zápasech 15 branek, konečně dvojciferné číslo útočníka. Konečně se ti to povedlo a poté si tě vykoupil Everton za 23 milionů, který ti dal docela dost prostor, 34 utkání, z toho jen 6 z lavičky, 9 branek, 2 asistence, 684, je zajímavé, že to hodnocení je dost podobné jako v Crystal Palace, kdy dal skoro dva tolik branek. To je zajímavý, ale asi si byl jenom takový ten dorážeč. A uvidíme zatím v Evertonu, tak pšenka pokvete. Kamil Hrubý alias špičkový střelec. Ehm, jako jo, no, se zakončení 14 jsi fakt špičkový střelec. Hvězdný hráč v hertě, kde si jako v posledních dvou zápasech útočil na zlatou kopačku. Jako ty jsi nikdy neměl problém si střílením bran branek, ale <laughs> v to je masakr. 27 a 24 branek, to je 51 branek za dvě sezóny. 74 utkáních. OK, jako hodně dobrý. Ty už si jako i v tom fenet napadl napálil spoustu branek V Liverpoolu si ty možná říkají, že ti měli prodat za víc. A to si myslím, že tady ta částka, kdyby si tě herta koupila jakože hned z toho Liverpoolu, tak by podle mě nebyla ani jako poloviční, jo? když vlastně se no, v Celtiku si dal 14 branek, ale pak v Liverpoolu jenom vlastně sedm zápasů. Opak to rozjel. Jako, myslím si, že v hertě už musíš mít status legendy, pomalu taky. Za to, jakým způsobem to tam sázíš. V repre 40 zápasů, 12 branek. To je taky hodně dobrý. taky hodně dobrý. A uvidíme, zda si tě někdo pokusí vykoupit, protože takhle z produktivního útočníka jen tak neseženeš. A ty jsi byl prakticky produktivní všude, kde jsi byl, když se na to podíváš Brně, 62 zápasů, 11 branek, 7, 2, 23, 4, ano, ten Galatasaray byl trošku horší, Fenerbahce 33, 15, Celtic 31, 14, potom znovu Liverpool, a v 149 zápasů, 108 branek. to uvidíme, uvidíme, co z toho bude. Hodně zajímavý na to, že jednomu hráči Herta skoro zničila kariéru, tak u tebe to je přesně obráceně, když mi tak napadá, kde se herta pohybuje, na druhé pozici byla Bundeslize, ligová tabulka, ano, o čtyři body za, za Bayernem. A když se na to podíváme v té předchozí, tak jste byli dokonce na třetím místě, kde teda byl jako Bayern jako stále jasně dominantní. <laughs> Tady není o čem. Takže rozhodně. Uh, Pavel Kubíček alias DieHard, hodně zajímavá kariéra. E, samozřejmě, já jsem se spletl, ne Pavel Kubíček, samozřejmě Kamel Hrubý, pardon. Další to útočník Jan Sucho začínal ve Spartě a tak nějak se mu podařilo ze sebe udělat docela odhodlaného střelce, jenž má výborné fyzické atributy. Technicky na tom tak není špatně, mentálně na tom super. Po to, co si prakticky byl v arzenálu, kde to bylo takové nesmělé, řekněme, přece jenom dlouho ti trvalo, než do Sparty prakticky až kdy tady, což znamená v 6, ve 22 letech, ve 24 do arzenálu, on 27 do Barcelony na půjčku pouze, když se ti teda jako absolutně nepodařilo prorazit do, do kádru Arzenálu a v posledních dvou sezónách to bylo ještě horší a horší, tak se tě půjčila Barcelona za pár drobných. Schválně s datami je detail smlouvy i volby hostování. Vítězství v soutěži First Division 48 milionů. Což znamená, že pokud Barcelona vyhrála svou nejvyšší soutěž, co se asi nestalo. Ne, byla druhá. Moment. Byla druhá. <laughs> Ale parník druhá. Jako tam Arsenal, Arza, Rama, trošku ulít. Trošku dost ulít. Jako s devíti brankama si musel být někde docela dost vysoko. Schválně, na to se ještě mrkneme. Podrobnosti podrobnosti o hráčích. Útok, góly, to jsem nechtěl je Benjamin Šiško a ty jsi s devíti brankama. No dobře, nebyl jsi ani v první 20, tak to nebudeme řešit. Ale uvidíme, co s tebou, protože podle mě v Arzenálu zůstat nemůžeš. A budou si tě muset někdo koupit, což seš na uh, přestupové listině za 85 milionů korun. Korun. korun, tak to by tě bral celá Evropa. Samozřejmě, 85 milionů eurom, a je otázka, zda bude schopen a ochoten to někdo zaplatit. Nejsem si jistý, jakým směrem. Ale ono stane za 800 cenu zápasu 300 na branek, jo. Ono stane. Oh, hlavně v té první sezóně si dal 11, pak 9, jasně. Takže uvidíme. Um, uvidíme. Někdo, někdo to podle mě zaplatí. Docela bez problému. Takže uvidíme, co půjde s tebou dál. A nebo to budeš v Arzenálu paběrkovat, jako například král Be Bertner, Bentner, Bertner, Bertner, se, se jmenoval ten dáma. Film on Vondráček jenž začínal, Vondry začínal ve Slávii, Suchopar ve Spartě, ty se taktéž ustálil, taktéž si byl v, v, Itálii a v Itálii v poslední době, v posledních dvou sezónách se tě Lácio rozhodlo pořádně využívat a ty se jim za to ovděčil, 30 brankama ve dvou sezónách, 6 asistencí k tomu, pouze jeden krač To Toho hodnocení je 6,83 a 6,86. Tam tomu tak taky něco trošku chybí, by to mělo být kolem sedmi aspoň. A podle mě bys byl žádaný týmy, jenž hrajou výš, Lazio na sedmém místě. Teoreticky podle mě se můžeme podívat i na tady A, ze 17 brankama si musel být někde uh, někdy za Lakimenem na sedmém místě, to je hodně super. Ale chtělo by to víc, no. Chtělo. Možná penalty, protože tady vidím, že v penaltách nejsiš. Ivan Maurens alias Wuhlen, který se neprosadil v Do Dortmundu, v Borsi Dortmund, tak se zdarma přesunu do Magdeburku, kde to taktéž není vůbec žádná sláva. A přece jenom z Dortmundu do Magdeburku je to skoro přes celou A2. 300 km. Dívím si, že se nešel třeba do Kelnu, kde prostě to je 40 km do ten Sice po A1, která je většině zasekaná, ale tak. Uh, to bylo takové menší Co je hodně průsorovitý 6,68, 6,45. Nevím, jestli ti náhodou nekončí smlouva. Ne, máš na další dva roky. Ty jsi podepsal rovnou smlouvu na čtyři. Oh, oh. Nejdřív na nějakou dobu a pak ti prodloužili na tři roky. Myslím si, že v Magdeburgu s tebou hrozně nejsou spokojení. Jsi jako podprůměrný hráč v druhé Bundeslize. Hmm to je prostě zazděno, no. Tady už to moc lepší nebude, je otázka, co bude dál. Klidně s tou kvalitou se můžeš přesunout do, do Ázie a budeš tam hvězdou. Uvidíme, co se stane při 28 let. A na ten ducholdík by to chtělo něco málo udělat, tady tohle. Uvidíme, jestli tam někam poskočíš. A máme tady poslední dva hráče dneska. A tím jsou samozřejmě nejdřív Petr Dubovský, jenže ve stínu druhého Slováka, Lakimena, trošičku mě udivuje a překvapuje mě, že Petr Dubovský zůstal v Newcastle, ale potom po té výpůjčce do Barcelony se ti jako Newcastle rozhodlo využívat a docela ti to šlo jasně, v té sezóně 2032 a 33 to bylo všechno z lavičky. A v té další už byl regulérním útočníkem číslo jedna, 13 branek, 3 asistence, že by si konečně prosadil do velkého fotbalu, protože si dal zatím jako mít v 28 letech jenom 57 branek. Z toho, že si jako 14 dal ve 20, dalo by se říct v ozer. na hostování. Tam se musel, musel potkat s Mildou, ne? E, tak on ten smolík byl v tom, že v AC Milan byl nikdo jiný, komu se tam zadařilo prorazit. A pak už ti to nešlo no, a to by to dlouho trvalo. Tady se jako s Lakemenem střídal, pak si zdrhl do toho Newcastle, to tak už úplně nebylo šťastné rozhodnutí. Prakticky kolik? Jednu, dvě, tři, a čtyři sezóny, pět sezón si prakticky neodehrál vůbec nic. To je škoda. A na to rozvinutí už bylo trochu pozdě, ale možná ti najednou začíná v Newcastle být dobře. Možná si skonečně zvykl na severní počasí. Přece jenom chápu, v Bláně je mnohem líp. Ještě je to místo mody, Newcastle je takové hnusné průmyslové město. A co k tomu dal říct, no? uvidíme smlouvu máš ještě na docela dlouho na to jsem chtěl na tři roky takže do nějakých 31 nepředpokládám, že by si až do konce smlouvy měl vydržet v Newcastle, podle mě ještě tam dvě sezony vydržíš a pak se ti budou snažit prodat, aby se jim nějakým způsobem vrátilo Tady ty částky investované do tebe a uvidíme, no. A teď už jdeme na pana Lakyho. A pan Lakymen, jenž dlouhou dobu byl žádán nejlepšími týmy světa, mu nějakým způsobem to taktež nevyšlo. Vidím 19. ve vyrovnanosti, 18. ve hebitosti. OK, OK, to jsou hodně zajímavé statistiky. A v Miláně, kde to bylo trošku nahoru, dolů ale furt hodně dobrý. 386 zápasů, tak jsem neměl pravdu, že Už si úplně nejsem jistý, kdo to byl. Sakra, to musím začít psát. Jestli nikdo nepřibližuje, tak ano. 179 branek. 30 asistencí. To je totální úlet. A jako řekl bych, že smlouvuju taktéž na 3 roky a bude zajímavé sledovat, za, dva, za dvě sezóny. Co se s tebou bude dít, jestli ti AC Milan ještě prodlouží smlouvu. Kolik bude střílet branek, protože řekněme, ta dvoustovka je za ty dvě sezóny relativně možná, je to 23 branek na sezónu, což si sice ještě nedal, ale je to dost blízko, takže možná, že si chtít nechat a uvidíme, co dál. My se teď podíváme na individuální ocenění. Samozřejmě nejvíc nás zajímá zlatá kopačka a zlatý míč. A pak se podíváme na toliku mistrů ještě. Takže zlatá kopačka. Ve zlaté kopačce se to Kamilovi Hrubému nepovedlo. Dokonce on má spoluhráči, než dal stejný počet gulů jako on. What? to na dva útočníky. Ale Daniele Lančíny byl lepším o tři branky a tady to bylo úplně stejné. O tři branky lepší Lančíny, jenž se jako nehorázně rozstřílel v Bayernu. A tady tam mohl být těsně, těsně, tak další gener Fabio z Neapole, 27 branek. 38 zápasů všem. Takže tady jako skoro gol na, na utkání měl tady Lančíny, tak to je škoda, škoda. Mrkneme se teda na uh, toho ve světě nositele ocenění světový zlatý míč, kde po čtyřech letech, kdy vítězil pouze Mbappé, má Daniel Lančíny. Uh, trošku škoda, že to není jako Kamil Hrubý, bohužel. A jdeme se mrknout na play-off Ligi Mistrů. Tak tady máme ten postupný pavouk, projedeme si pár let, když si snad pamatuju, kde kdo hraje. Takže v Bernu máme nějaké své hráče, i vinnujete Liverpoolu. Uh, já jsem si teď samozřejmě schoval tahák. To není tahák, ale OK, potřebuji tu taky něco si odkliknout, tak. Um, z druhé strany Wolfsburg, Arzenal. v Arsenalu máme, nemáme nikoho, v Miláně máme Lakimena, který nedokázal přestřílet Arzenal. to je škoda, herta, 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 herta se tam nedostala, bohužel. O později v Road of 16 je Anderlecht, s kterým si poradil AC Milán. Je tady herta, která dokázala přejít přes Olympiak, Olymp, jak Lyon, United, Porto, City, Chelsea, jasně, poté Monaco, Juventus, tady Manchesterské derby, které zvládlo lépe City, kde máme dva hráče, v United máme taky někoho, že jo? Kamil Hrubý nedokázal přes tří let, Real Madrid, to samé AC Milan proti Bayernu, to už bylo podruhé, ne? Co Bayern? Ne, to byla Barcelona předtím. O sezonu dál, Paris Saint-Germain zvítězilo, v derby jak bych to tak nazval. OK, tak tady se to trošku nevyvedlo. Herta vypadá tak 0-3 z Realem Madrid, kde skončil Bayern. Bayern skončil na United, jo. Hmm, tak to, tam je Alexander Veliký, ne, jestli se nemýlím. Tak ten asi dokázal ubránit hráče Bayernu. Otázka, zda už tam byl Lančíny. AC Milan. AC Milan se dostal ani do 16 nejlepších. To je zajímavý. Laky ty to flákáš. Ale, ale rok předtím si tu ligu mistrů vyhrál a Paris Saint-Germain si dokázal ten zápas už nerozkliknout, protože to už je, no, to bych ho mohl najít. Ale rozhodně co je zajímavostí, semifinále byl Wolverham, ten tyletek, tak Když kdybych viděl, já nevím, v 80. letech bych, to tak spíš typil. Poté té Valencie, to už taky hodně, ta je pomalu na sestup v tomto sezóně, v realitě. Bern s Wolverham, no, Juventus, ten jsme tu tak viděli poprvé, a opět nic moc a tam už si myslím si, že nebyl kamel hrubý. Sezonu předtím opět derby šejků ve finále, AC Milan v semifinále, ve čtvrtfinále si AC Milan poradil s Barcelonou. OK. To jsou zajímavé výsledky. V roce 28-29, no nechci říct klasické de, uh, klasický zápas v finále Ligy mistrů United, Bayern, nejsem si jistý, kolikrát se potkali, tak mi aspoň Chelsea udělala radost, dostala se, ale jsme do semifinále. Ovšem vyřadili McBair. tedy jako, Je mi jasné, že už tam nebyl. A Hertha byla v semifinále Německo a anglické semifinále. Uh, samozřejmě Hertha Kamele Hrubý, Kamele Hrubý, byl jsi v té chvíli už v hertě? Podle mě ještě ne. Podle mě ještě ne. Historie přestupu. Podle mě to si byl, počká, jeden, dva, tři, hrubý, ano, 30, 31. A my jsme byli už o dva roky dřív, tak to je škoda. Samozřejmě Bayern jako hegemon Německa. Tak je Bayern zvítězil na City, Neapol, Inter, Chelsea ve čtvrtfinále. Neapol v 16. finále nikdo zajímavý, dal by se říci. Všechno týmy, co tam většinou pravidelně jsou tady, k Dortmund dostal 1-8 od City. A jak z Newcastle v 16. finále, Chelsea vypadal s Monakem. Jej, jej. Real Madrid Jasně, semifinále a Monaco ve finále málem dokázali zvítězit, bohužel si ty bylo proti. Takže i si ty si v tenhle v téhle virtuální realitě dokázalo zajistit titul v líze mistrů. Tak je Real, Bayern, Real, Paris Saint Germain, Porto, Porto takhle vysoko, to je zajímavý. A Ezoroma, tak to je rozhodně zajímavá, že je takhle vysoko, Paris Saint Germain, Chelsea, jasně. Tam už není nikdo zajímavý. A tady už nic. A na co se ještě podíváme? Mně tak napadlo podívat se na koeficienty. To jsem samozřejmě nechtěl. Koeficienty. Česká republika na desátém místě. To je hodně solidní a hodně zajímavý. A jako voparník se tam drží. A ještě ke všemu přeskočí Belgii. To je luxus. Samozřejmě tady chybí. Ty dvě země, které proti sobě válčí. Já to ani nikde nevidím. Ptákovi aby byly tak nízo, nízko, ne, počkat. Vidím Ukrajinu, 19. místo, a ta druhá země, která válčí. Ježemare, už už zase budu mít ní, nízký dosah, protože už jsem zase řekl to zakázané slovo. A to tu nevidím, nebudu to řešit. Zajímavé je, na 18. místě Kazachstán. Slovensko je tak na 24. místě. <laughs> Kypr 17. A on je vysoko docela pravidelně. Zaujal mě ještě někdo vysoko? Skocko, no, to člověk nikdy nech pochopit, jak můžou být Skotí takhle vysoko, když mají jenom dva kluby, co to hrajou. Dobře. No, ale to bude všechno. To bude všechno, protože ten díl už tu za kafram hodinu a půl. Takže pokud se vám video a vaše kariéra líbí, dejte like, Like, klidně i dislike, pokud se vám nelíbí vaše kariéra. Například myslím, že minimálně jeden z vás by to mohl na, o tom nadávat a psát. Samozřejmě napište komentáře, klidně na film series, tam to čtu. Po případě tady kdo pod video. Dejte odběr, jestli ještě nemáte a uvidíme se snad u dalších vaší kariér, po případě jiných dalších videí na tom supervním kanálu. Tak se mějte, čau.